Vítejte u dalšího videa na vlně AI, schrnutí toho nejlepšího, co se stalo v minulém týdnu. Minulý týden nepatřil k těm nejsilnějším, ale nastala jedna zásadní věc, která ovlivní z mýho pohledu dění v následujícím roce, a to je, že společnost Google uvolnila svůj model Gemini. My jsme na YouTube natočili samostatný video na to, kde tenhle ten model víc popisu, jaký varianty tohoto toho modelu jsou nebo nejsou. A to, co se vlastně stalo za tu dobu od toho původního jak v je, je to, že internet začal trošku já jsem to tam zmiňoval. Google udělal velmi dobrý, velmi dobrý video, který bylo marketingově velmi dotáhlý, ale trošku vlastně jako zavádějící, protože to je pravou to, že Gemini umí jako rozpoznávat video a reagovat v, jako v real-time době, což není úplně pravda, aspoň v té verzi, která je jako zdarma. Takže si trošinku, trošinku říct o studu Google, nicméně Google z toho umí vybruslit, marketingově se to povedlo, ten model, ten model je venku, není úplně dostupný v Čechách, když ho chcete mít dostupný v Čechách, musíte použít VPN, musíte použít anglický účet, to znamená přepnout do angličtiny a, a chvilku čekat, a pak vám naskočí. A my ho testujeme, nám vám ještě vědět, jak ten model je třeba ve srovnání s GPT ne čtyřkou, ale třeba půlkou možná, pojďme si spíš takhle říct, je trošku, je trošku jiný a ten model, který my máme k dispozici, je ten prostřední, to znamená, oni mají, oni mají tři verze a tři verze modelů, já je tady asi, nevím, jestli tady mají naznačený, ten největší je Ultra a Pro a ten nejmenší je tuším Mini, a v Bardovi aktuálně je ta verze Pro, to znamená ta střední verze, kdy Umí je, je vlastně multimodální, umí audio, umí video, nebo spíš jako video, ne, spíše jako obrázky, texty. V podstatě to, co umí GPT 4, 4 Turbo, akorát Google k tomu přistupuje trošku. Zkuste se ten model spustit, pokud vám to půjde, doporučuji ho určitě vyzkoušet. Platí to samé, co platí u Varda aktivity, které jsou spojený s vyhledáváním, tak možná tenhle ten model bude dávat lepší výsledky. Vždycky si ověřte svůj výsledek u několika umělých inteligencí a podle toho, který se vám pro ten daný úkol hodí nejlíp, tu používejte. Neexistuje jasný, jako jasný postup, že GPT-4 je lepší než tohle, než tohle. Není to tak, jako v některých variantách je nejlepší Bing, pokud hledáte faktické informace. Někde vám Bard bude trošku jako víc fungovat, někde bude prostě fungovat GPT-3,5 nebo GPT-4. Tak, Pojďme dál. Grok, umělá inteligence od Ilona Maska je uvolněná, já ji teda nemám zaktivněnou a přiznám se mě úplně, tahle umělá inteligence neláká, protože aspoň ty první čísla, ty první jako informace, které máme na internetu, tak zatím ji jako a já v tom nevidím zlehčení. My v Chatbuilder se snažíme používat takový nástroj, který nám nezasekají čas, ale zjednodušuje nám ten čas. To je jako zásadní i pro vás by to mělo být zásadní. Z mýho pohledu tam krok nepatří, nicméně je asi dobrý říct, že je venku, můžete, se ho, můžete ho použít, můžete ho vyzkoušet a za mě prostě zatím krok ne. Co je super, co je dobrý pro uživatele Microsoftu, já jsem teda uživatel Macu, takže já to úplně neocením tohle, ale a Copilot od Microsoftu je to vlastně alternativa, já nechci říct k GPT, Microsoft vlastní z 49% OpenAI, to znamená všechny novinky, on propisuje do svého produktu Copilot, který v podstatě, a v podstatě umí spoustu, spoustu věcí, bere si to nejlepší z OpenAI, tady vidíte, že umí Copilot model 4 Turbo, dal i trojku model. A co, je, co je celkem zajímavé, Interpreter, co je celkem zajímavý a je, a že brzy přijde do Bingu tzv. Deep Search, což je funkce, já jsem si ji tady ještě dal jako zvlášť, a která vám bude zlepšovat výsledky vyhledávání. Já použiju takhle, abych to tady zjednodušil, já si udělám tady short summary pomocí harpy, o tomhle pluginu jsme mluvili, používám ho denně. A v podstatě DeepSearch bude fungovat tak, že tam bude mít prodlení, oni píšou zhruba, zhruba 30 sekund prodlení, kdy ten váš prompt nebo ten váš zadávací keyword, on rozšíří a udělá jakousi trošku hlubší analýzu a vedle klasického vyhledávání vám tady právě Google Bart nebo Bing respektive, pardon, dá nějaký jako deep dive do toho tématu na základě umělé inteligence. Měl by mít i paměť, to znamená, by si pamatovat, co hledáte a trošku by se vám měl snažit tenhle ten model, tohle ta funkce porozumět. Oni píšou, že brzy přijde do Bingu, takže se na ní těším, určitě ji budeme testovat a myslím si, že tohle je přesně způsob, jak využívat umělou inteligenci pro úplně technický lidi, který tak vlastně nezajímají. Tady prostě chtějí najít informaci a buď ji najdou pomocí Google Postaru, staru, anebo umělá inteligence jim to přežvejká a oni si potom vyberou sami, a co bude dávat větší smysl. A ona jim to nejenom přežvejká, ale ještě jim, ještě jim, to od, ne, parafrázuje, odcituje, to znamená, budou mít odkazy na reální informace, které najdou na internetu. Což je hrozně zásadní, protože tímhle se trošku sníží míra halucinace, kterou umělé inteligence mají. A nám v ChatBuilder spoustu lidí píše, jako jak moc se můžou spolíhnout, spolehnout na chat GPT nebo na informace, jestli tam můžou zakládat na tom nějaký analýze. Já si myslím prostě, že ne. Protože je to asi tak jako, kdybyste měli vedle sebe užvaněného už kolegu, který prostě jako má, je obrovský pracovitý, umí spoustu věcí, zná spoustu věcí, ale jeho úkolem je vám prostě něco říct, tak když neví, tak vám prostě něco řekne. Takže co se týká tvrdých dat, vždycky, ale vždycky je ověřujte. Tak, Máme tady novinku z řad Apple. Uh, Apple pustil framework, soubor, jak bych to nazval framework, soubor knihoven, příkazů, taková jako platforma, a uh, MLX, uh, která je určena pro vývojáře a který můžou na této tý platformě vyvíjet AI aplikace, který pak samozřejmě můžou třeba umístit na Apple Store a tak dále, a tak dále. Jo, je to další krok, že tady jako k tomu, že Apple se snaží dostat mezi ty ostatní. Apple není teď v té špičce mezi nima, ale hm? není tam, protože neoznámil ty svoje změny. Jo? Apple je jako velmi... Apple přijde postupně přicházet s novinkami přesvědčený, že bude přicházet s novinkama a přijde s nějakým game changerem, který AI dostane do rukou obyčejných lidí. A v tu chvíli se samozřejmě on stane jedním z těch hlavních hráčů. Zatím o něm všichni vědějí a vlastně se tak jako v pozadí trošku čeká, kdy přijde Apple s těma velkýma AI, AI, launchema AI změnama. Máme tady uh, stanovisko od uh, AI Alliance Launches International Community of Reading Technology Developers. Uh, je to META stojí za, za platformu nebo za sněmem firm, který chtějí udělat AI bezpečnější. Uh, mezi ty firmy m, nebo do toho jejich, nevím jak, do té aliance uh, nastoupily firmy jako AMD, uh, co tady máme IBM, Oracle je univerzity a tak dále a tak dále. A nejsou tady ty hlavní hráči, ty mají zase svoji jako platformu, která, kde združují informace o tom, řešej AI z pohledu bezpečnosti, to znamená, vlastně říkám si, nevím, jestli to není trošku jako zbytečná aliance, ale prostě to máme zase jako dvě strany, jo. Metu se svýma partnerama a na druhé straně Google, OpenAI, Anthropic, prostě ty největší firmy, které mají jako svojí, a svůj pohled na to, jak dělat AI bezpečnou, a pak tady metu, která tvoří něco podobného, je otázka, jak v moc velký míry je to nějaký jako pr projekt. A Meta vždycky měla jako dost kontroverzní přístup k datům a ke všemu, to znamená, uvidíme, co vlastně leta aliance může nebo nemusí přinést. Dnešní novinky zakončíme trošku kontroverzním tématem nebo jako zvláštním modelem. Společnost Alibaba spustila já řeknu vlastně AI, ale pojďme si říct, co to je. Jo? Je prostě model, dneska si vlastně AI může spustit úplně každý. Stačí vám k tomu Hugging Face nebo Google Colab a prostě udělat si pár Pythonských skriptů, na naučit to datama, narvat to datama a něco to bude dělat. A Alibaba, já to říkám zjednodušeně, samozřejmě to je to trošku složitější, ale ne o moc. Uh, Alibaba vymyslela model, kde animuje, nahrajete mu fotku a kohokoliv dokáže rozanimovat do tiktokerských tanečků. Uh, jako je to zase velký kus jako blíž k deepfakeu, Alibaba je čínská firma, tam se to jako můžou, můžou, dovolit, TikTok je taky čínská firma. Tenhle ten model se učil na stovkách influencerů tiktokovských, učil se jejich tanečky, jejich pohyby, No a vy si jednoduše nahrajete svoji fotku do tohohle modelu, který si třeba na Hugging Faceu můžete nainstalovat a on vás rozhejbe podle nejznámějších TikTokerů na YouTube, na TikToku. Otázka je, jako, jaký to má přínos. Já si osobně myslím, že za chvilku, pár měsíců, možná malý roky, začnou být lidi přehlcený, jako avatara má, začnou být přehlcený, prostě, že každý bude mít jako to, co jste teď museli udělat sami, že jste museli začít tancovat, nebo že jste museli mluvit na kameru, tak to najednou nebude potřeba, najednou bude každý tady jako mít avatara, každý bude říkat cokoliv, cokoliv. Uh, otázka, jak budou ty avataři umět z emoce a, a lidi prostě budou chtít zase po nějaký době zpátky vidět lidi a těch kamerách, takže jako OK, já v tom zatím spíš vidím srandu, než nějaký biznisový progres. Tak, z dnešních novinek je to všechno. Uvidíme se u dalšího videa na YouTube. Dejte nám follow na Instagramu, na YouTube, pokud na nás sledujete, na Facebooku, tam tak aktivní nejsme. Nebo se staňte členy naší AI univerzity, kde ukazujeme na praktických příkladech, jak využívat AI a představujeme umělou inteligenci obyčejným, technickým lidem. Mějte se krásně a uvidíme se někdy příště.